OK. Už je asi zase čas na... Na kadeřnici, ty brďo. Teď to mám strašně blízko. Můj mluvit a byt. A teď to možná dám pryč z toho stolu. Tak jsem zvědavý, jaká tady bude ozvěna. A teď to je první video v tomhle bytě. Oh shit, my tu ozvěnu můžeme vyřešit hned. Vteřinu. Tyjo, tak teď by mě zajímalo, jestli se to opravdu ten zvuk nějak zlepšil, anebo jestli ta pěna, kterou jsem si sem hodil, jo, ta akustická pěna, mám ji tady opřenou zeď, tak jestli je to úplně k ničemu, ale třeba to pomohlo. Pamatujete si na ty doby, kdy jsem natáčel ještě s brýlema? Já to asi ještě občas udělám, protože když natáčím nějaký reviews, tak ty věci prostě čtu a vy to moc dobře víte. Teďka jsem nedávno zpětně koukal na nějaký videa a moc se mi to nelíbí, že jsem točil v čepici nebo s brejlema. Ale což, nějak se posouváme. And still we rise. Tak jo, jdeme na to. Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska to nebude žádná recenze, žádný tutoriál, nic podobného. Je to první video v tomhle bytě, jestli se nepletu, zatím je tady strašná ozvěna. Já doufám, že to v tom videu není zas tak slyšet. A ještě asi chvilku bude, ani nevím, jestli budu natáčet z tady toho úhlu nebo ne, protože přímo za kamerou je lednice, takže to bude dělat docela bordel. Takže se omlouvám za to, jak to teďka vypadá. Dám to nějak dokupy a zase ty videa nějak pojedou. V tomhle videu bych s váma chtěl sdílet jenom můj krátký experimentální film, který jsem udělal, je to vlastně součástí mojí diplomové práce, je to taková pětina, šestina mojí diplomky, vedle knížky, procesbooku, psaný části, teorie a tak podobně. Jsem natočil i short experimental student movie. Pro ty, co přijde o tu vernisáž, já doufám, že se mi podaří sehnat nějaký vlogovací foťák, abych vás mohl i ve videu vzít sebou na tu vernisáž. Doufám, že se nám povede tam dorazit s Kubou a s Maninou právě na tu výstavu. A tady ten film tam vlastně běžel. Diplomová práce je vlastně o umění nebo o kulturních aktivitách pro zrakově postižené a já jsem právě se Štěpánem, kterýmu strašně moc děkuju za to, že se mnou do toho šel. Jsme vyrazili tady na ten výlet ještě s Kubou, kterým mimochodem taky děkuju, shoutout to Kuba, za to, že mi nafotil vlastně nějaký behind the scenes. Štěpán vlastně do toho s náma šel, kdy jeho úkol bylo, že dostal takový point and shoot foťáček a na ten si vlastně mohl celý ten výlet svakat, co chtěl. Štěpán je visually impaired a je pro něj docela jako challenging vnímat vůbec jako svět. Má silnou krátkozrakost, on to tam všechno říká, 15 dioptrií na každém oku a když si vlastně sundá brýle, které jsou speciálně vyřízlý, a tak vůbec nic dokonce nevidí. Je to short experimental student movie, takže berte to trošku s rezervou. To asi všechno, co k tomu chci říct. Já doufám, že se vám to bude líbit a koukněte na ten film a my se uvidíme v dalším videu. Mějte se krásně zatím. Čus. Můžeš kdykoliv začít, můžeš několikrát, kolikrát chceš. OK. Stačí. Tak jo, OK. Ahoj, já jsem Štěpán, je mi 29 let, jsem z Prahy. Mám rád auta, pivo, plavání a metal. Máš za oční vadu, a jak jsi třeba k tomu přišel? No? Mám silnou krátkozrakost, 15 dioptrií na obou očích. Mám spolštěho sítnici, takže ten obraz se tam neskládá správně. Kvůli tomu mám brýle, speciálně vybroušený a mám to od narození. Thank you.
jako nezažil jsem to jinak, že jo, takže právě nevím, neznám, jaký to je jiný. Protože ono možná lepší by to bylo tudy. Aha. To je textura něco krála. No. Když to tak nějak jako pojmu, to jako celé třeba, víš co. Jo.